A vítá vás opět Hermelín.cz na serveru Game Team. A jak jsem slíbil z této série, tak budeme hrát další minihru, která je na Game Teamu a která se jmenuje One Shot. Takže sejdeme tady dolů a můžeme si vybrat nějaký kit, teda doufám, že mám dostat tokeny. Tak zkusíme tady tenhle, ano, koupil jsem si ho. A teď tady máme ty, kde se můžete kde se můžete připojit, abyste tady mohli hrát. Já bych se taky připojil do pohádkového lesa. Takže budeme v pohodě teďka hrát tady na pohádkovém lese. Já se teda předem omlouvám za lagy, protože prostě se mi to laguje, když se točím, takže pardon. No, jinak tady máme tabulku po mojí pravé straně, kde můžete vidět načítání 30 sekund, za chvíli začne arénu, pohádkový les a hráči, je tady 7 hráčů zatím. No, jo. Takže takhle, tady vidíte, tady stojíme. A za chvíli už začínáme. 13 sekund zbývá do startu. Základní kit je dřevěný meč, luk a šíp a já mám teďka železný meč, takže jdeme na to. A spawnuli jsme se na tom nejhorším místě. Ah, nastřelili, au. Ano, jsme zase zemřeli. Jinak tady máte takový strom velký, hned vedle mostu napravo. A to je moje oblíbená schovka, tady je takový šepříček a tady se jako polezu. Ta čistka vám jako na nic, jo, prostě tak jenom jen. A můžete si to jako dělat, co chcete prakticky. Tak, měříme, ano. Ah, vedle. Jdeme se vít. Tak. A tam tři šípy. Ah, tak to jsem teda vyplýtvá teďka zbytečně. Tady někdo je nahoře. Au. Dobře, dali jsme jí a ona dala nás. Teďka nás dala zase. Tak. Au, no super, jsem ani nevěděl. Tak, bude to krátké video, ale prostě jenom točím, abyste viděli, jak se to hraje, teda kdo to nezná, což pochybuju, že to někdo nezná, protože to je známé. Tak, a teďka nás trefili. Ano, krásná trefa, krásná. Teďka tady. Jsem tak tady nějaká Vaneska. Opět jsme umřeli. Jdeme ještě. No a pray for Paris. Pray for Paris vyhrál tuhle tu arénu. Prostě takhle se to hraje a já se těším na další video této série, kde vám budu moct ukázat další minihru z Game Teamu a zatím